Každopádně jsme na začátku nové éry klubu a já tady ve sobě mám kapitána týmu, které jméno odhalíme právě tady s Alešem. Vracíme se do Vizmuje, vracíme se tam, kde jsme všichni byli a tam, kde si to všichni dobře pamatujeme. Nový českobudějovický klub se bude jmenovat HC Motor České. Thank you.
hrají herní, no.